Ahoj lidi, vítejte opět na mém YouTube kanálu. Dneska se budu zabývat troška vážnější témou, která se vás pevně věřím, že nedotýká, ale pokud se vás dotýká z jakékoliv strany, abyste se v ní zorientovali a věděli plus minus co a jakým způsobem byste měli dělat. Tou témou je mobbing a bossing na pracovišti, rozdíly, dopady a následky a způsobech, jak se můžeme chránit. Na úvod zdůrazním, že se nejedná o právní výklad, ale jedná se o praktickou orientaci v problematice, jaké jsou rizika, jakým způsobem bychom se měli nasměrovat u jednotlivých kroků, aby jsme se nedostali do průšvihu nebo nespůsobovali průšvih jiným a průšvih s důsledkami. Určitě to znáte všichni, nebo mnohí z vás, že na pracovištích a nejedném případě dochází k nevinným žartíkům ohledně kolegů, kolegyň a celkově k také atmosféře, kde my si myslíme, že aha, jsme vtipný, nebo náš vedoucí je vtipný, nebo děláme si prdel z okolí, ale ono to celkem tak nemusí být, jo, jelikož ty naše vtípky, které jsou například zaměřené na nějakého kolegu nebo na nějakého našeho podřízeného, můžou být i v rovině pracovnoprávních, případně trestnoprávních následků. Ty pracovnoprávní následky a pokuty také, že firma obrazně řečeno zčerná a finančnímu manažerovi bude špatně, to je v tomhle případě ten menší problém. Pojďme se podívat nejdříve na rozdíl mezi mobbingem a bossingem. Samotný mobbing je určité opakované nebo úmyslné obtěžování a nebo šikana zaměřená na určitou osobu nebo určitou skupinu lidí. Většinou je to na základě nějaké odlišnosti. Šikana se totiž to neděje jenom na základních a středních školách, ale být šikanovaný můžete klidně i v rámci vašeho pracovního kolektivu. V každém případě většinou je to tak, že osoba nebo osoby si vyberou kvázi dobrovolníky, které pak šikanují, kde se chovají nepříčetným způsobem. A je to docela problém. Tohle nežádoucí chování může zahrnovat verbální, fyzické nebo sociální útoky. A měli bychom si v každém případě dávat sakramentsky bacha, že jak komunikujeme s kolegami, protože odhlédnout od porušení zákonů můžeme být braný i na přestupkou nebo i na trestnoprávní odpovědnost. Zatímco bossing se v podstatě zaměřuje na nepřiměřené chování nadřízených a podřízených, bossing může být ve formě manipulace nebo přitížování v práci nebo neúcty nebo dokonce různého ponižování. V každém případě jedno i druhé chování si musíme uvědomit, že samotný mobbing, pokud je na pracovišti a řídící pracovník ho zjistí, tak by ho měl řešit, jelikož ten, kdo vykonává samotný mobbing, nebo ty, kteří vykonávají samotný mobbing, bavíme se minimálně o porušení pracovnoprávní legislativy. A odhlédnout od toho, že se chováme jako prasata k svým kolegům, nebo stále i ten kolega, i když nám je na srandu, stále je v první řadě jenom člověk. Jo. A bohužel v každé firmě jsou lidi, kteří prostě to nemají hlavě v pořádku. A co se týče samotného mobbingu, tak v žádném případě by neměl být mobbing přehlížený nadřízeným pracovníkem, lebo tam se opět bavíme o průšvihu. A pokud je mobbing přehlížený pracovníkem, tak jak dotyčný, který ho dělají, tak ten pracovník si zadělávají docela na průser. A co se týče toho, tak bavíme se minimálně o pracovnoprávní legislativě a nejsem právník, ale znalostí v základním rámcu mám. Můžeme se bavit v každém případě i o přestupkovém konání.
chování, pardon. A můžeme se také bavit v případě, že ta osoba bude mít nějaké zdravotní následky nebo ji psychicky zdeptáme a nedej Bůh si bude chtít něco udělat. A můžeme se bavit v některých případech i o trestnoprávních důsledcích, takže vůbec to není sranda. Jo. A druhá věc je, jsme lidi, nemusí se mi někdo líbit, nemusí se někdo chovat normálně, prostě fungovat normálně a tak dále, ale měli bychom se za každých okolností, když se nám dotyčný člověk nelíbí, chovat jako lidi, ne jako hovada. Jo, druhá věc je bossing. Určitě jste se s tím potkali, že pokud nadřízený chce podřízeného nějakým způsobem vystřelit ze společnosti, tak většinou je tam přetěžování práci, neúcta, umělé zádrabky a tak dále a tak dále. Co se týče bossingu, tak se bavíme také o nelegální praktice z pohledu zákoníka práce a bavíme se také i o možných trestnoprávních důsledcích, lebo když najednou začnu cíleně zaměstnance do jisté míry šikanovat a přetěžovat ho práci, tak není to určitě v pořádku. Jenom připomínám, mluvím v první řadě o orientaci v problematice pro vás všechny, co mě sledujete nebo budete sledovat. A nemluvím z pohledu právníka, jelikož právník nejsem, ale z pohledu své kvalifikace musím mít jisté množství znalostí napříč některými obory. Dopady mobbingu a bossingu jsou v každém případě velice vážné a bavíme se tady o jisté formě psychologického násilí ve formě úzkosti, deprese, snížení sebevědomí, fyzické problémy se spánkem, s tím, že dlouhodobý mobbing a bossing, pokud se dělají v hodně brutálních formách, tak mohou dospět i do stádia posttraumatických potíží nebo i do nějakých horších problémů, které si pak vyžadují dlouhodobou odborní pomoc. V Česku byl hodně dávno příklad, kdy vlastně interní zaměstnanci jedné automobilky mobovali, bylo to v médiích jako šikanovali, ale to byl v podstatě klasický mobbing agenturní zaměstnance. A to, že automobilka se od nich nějakým způsobem distancuje, tak OK, no dobře, tak distancuje, ale automobil, jakýkoliv zaměstnavatel, i ta dotyčná automobilka má mít program, kterým bude dané situaci předcházet. Jo. Takže pokud vlastně jsi zaměstnavatel, tak je to věc, se kterou ti pomoct můžu. Jo. A v každém případě, co se týče obětí, tak v podstatě jsou často izolované, mají problémy se soustředěním, přenáší se to do osobního a do kariérního života. Jo. V každém případě, pokud se stanete obětí mobbingu nebo bossingu, tak je důležité najít způsob ochrany. Jo. Jedna z věcí je hledat podporu u lidí kolem vás, rodiny, přátel, kolegů, ale tady doporučuji hledat tuhle podporu u někem, kdo je mentálně v pohodě. Jo, lebo můžete mít dospělého člověka, kterému je po 20, po 30, ale nebude to schopen vnitřně pochopit a adekvátně zareagovat a bude vás utěšovat v rovině a to projde. Hovno, neprojde nic. A v každém případě je důležité to konsultovat případně s odborníkem a právníkem. Je pravda, že odborník vám dá skvělou radu. Máte možnost se obratit na zaměstnavatele, zaměstnavatel musí odstránit následky a blá, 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 blá. Hovno to nedělej, to prostě nefunguje. Jo. A první věc, kterou by si měl udělat, tak ne zaměstnavatel, bo to nefunguje. To na rovinu ti řeknu, že to jsou teoretické sračky, které prostě jsou na papíře, ale nejsou reální. Měl by si se v každém případě doporučit ti dvě věci. Jo. První věc je z dané práce, která škodí duševnímu zdraví tvému, alebo když už tam byl tenhle problém, tak ten problém tam bude opakovaně. Máš hodnotu, tak se na toho zaměstnavatel v první řadě vyser. Jo, ale kým se a druhá věc, kterou bych ti určitě poradil, tak
vykašle se na právníka, jako právníci, to jsou izolované informace, jo, takhle, to je v právu, ale z pohledu reálního fungování firem, z pohledu fungování ekonomiky, personalistiky a tak dále, je to out of reality, zkrátce. Takže nejvíc, co bych ti určitě doporučil v takovémhle případě, pokud je to fakt extrémně vyhrocené a není tam zjevná šance na nápravu, tak jednak vykašli se na tu práci, kde seš a prostě jdi jinde. Druhá věc je, určitě navštív inspektorát práce a určitě podej inspektorátu práce podání, lze ho podat i anonymně. Ty lidi ti pomůžou, jo? Tam se o to nemusíš obávat. A za třetí určitě se nevyprdni na svou psychiku, jo? Lebo tahle věc je šikana, která může způsobit odhlédnout od fyzických problémů a způsobuje. Tak může způsobit i problémy psychické, které můžou vyvrcholit i posttraumatickými těžkostmi, i hospitalizací a tak dále. Takže v každém případě měl by se obrátit i na psychologickou a v případě potřeby klidně i krátkodobě i na psychiatrickou pomoc. Není to ostuda, lebo tahle situace může zamávat i s hodně silnými povahami. Jo. Je to naopak projev tvé síly, že prostě seš to schopen udělat. Jo. Takže to udělej a prostě vychser se na okolí. Lebo to, co ti bude radit část okolí, že to projde, dá se to a tak dál a tak dál. Jsme na YouTube, nemůžu ti ukázat část své ruky, tuhle část své ruky, ale neprojde to. Jo. V každém případě máš velikou hodnotu a určitě je důležité zvážit, pokud je to fakt extrémní jednoduchost té práce, vypadnout, aby ti neubližovali opět, ale určitě podat podání na inspektorát, aby tahle situace se neopakovala zase někomu jinému. Jo, aby ta firma udělala opatření, lebo ty, kdyby teoreticky v té práci můžeš zůstat, jo, ale ber to tak, zůstat té práci na tvou psychiku je něco, jako když si koupíš zhnilej banán. Jo, když ten zhnilej banán prostě necháš venku 1, 2, 3, 4, 5 dní, tak bude hnít dál a pak ho můžeš vyhodit. Když tohle uděláš se svou psychikou, představ si, že ta tvá psychika je do jisté míry ten zhnilej banán. Je nakousnutá tou situací, kterou máš za sebou. A když to necháš 1, 2, 3, 4, 5 měsíců nebo 1, 2 roky, takhle, tak si tu psychiku jednoduše dodrbeš. Jo, čiže proto je lepší zvolit možnost z takého extrémně toxického prostředí vypadnout podání a samozřejmě vyhledat odborní pomoc a vyhledat okolí, které ti dá podporu. Jo, ale projdeme dál. Mimo toho, že mobbingem, když se ten, kdo mobuje nebo bosuje, tak mobbingem nebo bossingem ubližuje svým kolegům nebo podřízeným a chováš se jako kripl. Když to děláš, tak mimo toho, když seš oběť mobbingu nebo bossingu, tak musíš s tím něco dělat, lebo se to nevyřeší. A druhá věc je, že pokud seš mobber nebo bosser, tak do jisté míry seš i poserou, když to děláš, ale můžeš konat i trestnoprávně. Jo, tam v každém případě nejsem právník, ale můžeme se bavit minimálně o přestupku či občanskému soužití. Můžeme se bavit i o trestnoprávní zodpovědnosti, těch možností, co si můžou dotyčné orgány, když to fakt hodně prosereš. Je hodně. Jo, takže nedělej to. Jo, pokud seš ten, kdo dělá mobbing nebo dělá bossing, tak přestan co nejdříve a prostě se toho kolegy nebo kolegyně, ze kterých si děláš kvázi nevinnou prdel nebo nevinné žartíky, tak se ho zastaň a buď mu naopak oporou. Dokáž, že nejsi škripl nejenom sám sobě, ale dokáž to i okolí. Tomu kolegovi se omluv a prostě toho kolegu, který je slabší povaha, tak se do něho nekop dál a naopak se stane jeho parťák a ho chráň. Když jsi byl geroj, že si dokážeš do takéhoto kolegu kopnout, tak buď geroj a se za toho kolegu postav. Jo.
to je správnější postoj. Blbost můžeš udělat kdykoliv, ale když se ten, kdo mobuje nebo busuje, tak snaž se to napravit i tímhle způsobem. A v neposlední řadě, pokud seš ten, kdo mobuje nebo busuje, dělá mobbing, bossing, nebo seš skupině lidí, kteří dělají mobbing a bossing, tak v neposlední řadě, pokud by tomu kolegovi nebo kolegyni přeplo v hlavě a něco by si udělal, tak by vás už řešil někdo jiný v rovině trestního zákona. A tvá stará nebo tvůj starý by se ti za to nepoděkoval, kdyby zjistil, že dostaneš podmínku nebo nedej Bůh skončíš v lochu, kvůli tomu, že si se choval jako kripl. Jo, takže treba si uvědomit, že je tam následek a tím, že tomu člověku ubližuješ ve firmě, tomu kolegovi nebo kolegyni, nebo kolegům, kolegyním, tak v podstatě ubližuješ i jejich rodinám, nebo připravuješ jich o plně funkčního taťku nebo mámu například, nebo o plně funkčního syna nebo dceru, nebo bráchu, nebo segru. Jo, ty si kopeš do dalších lidí, kteří s tvou kriplovinou v hlavě nic nemají. Jo. V každém případě na závěr, co bych vám doporučil, jsem rád, když jste došli až sem. Pokud máte zájem o podobné videa, jako je tohle, tak mi určitě napište do komentářů, případně i námět na tému. A určitě bych vám doporučil jednak, pokud seš ten, co dělá mobbing nebo bossing, tak s tím přestaň a tomu kolegovi začni naopak pomáhat, lebo si mu ublížil. A ublížil si mu hodně a můžeš mu, když budeš pokračovat, ublížit ještě víc, tak se nechovej jako kripl. A pokud seš oběť mobbingu nebo bossingu, tak to, že to nebudeš chtít řešit, tak to neřeší nic. Tvé první kroky by měly směrovat buď k psychologovi nebo na inspektorát práce, a kde ti s tím pomůžou, jak to můžeš řešit. A samo se to nevyřeší a nepřestane to. A určitě to musíš řešit, lebo ubližuješ sám sobě a ubližuješ v podstatě i svým blízkým, své dceři, svému synovi, své mamině, svému manželovi, manželke, dalším. Takže nevyřeší se to, řešit to musíš. Jo. Buďte určitě silní. Když přijdete do problému, ne vaší vinou, tak to řešte. Když jste tí, co způsobujete problémy, tak se nad sebou zamyslete. Buďte určitě silní a určitě, pokud máte zájem o další podobnou tému, k osobnímu rozvoji nebo k praktickým pohledům, dejte mi vědět do komentářů a nezapomeňte dát odběr a like, a v případě, že se vám tohle video líbilo, tak určitě to sdílejte i na své sociální síti. Pomůžete mi k rozvoju tohto kanálu, kde aktuálně hledám zdroje, mám to v popisu kanálu. Jo. Mějte se krásně a příště naslyšenou. Čau.